Jmenuji se Petr Kratochvíl a chtěl bych vám nyní ve svém screencastu předvést deduplikaci na btrfs. Máme připravený nějaký skript. Tento skript funguje tak, že vytvoří btrfs souborový systém o velikosti 300 MB v nějakém souboru a s tím si potom pohraje. Tak, to, co se potom s tím děje tady, my si to ukážeme hned názorně. Takže právě se nám vytváří btrfs souborový systém o velikosti 300 MB v tomto souboru. Právě se nám vytvořil. Jak vidíme, je prázdný, volné místo je skoro všechno užito. Nějaká režie souborového systému 4,1 MB. Momentálně se plní náhodnými daty soubor na tomto souborovém systému o velikosti přesně 100 MB. Což chvilku trvá. A nyní se nám už vytvořil. Tady je, jak vidíme, obsazené místo na souborovém systému je 105 MB, což je přibližně 100 MB plus ta režie, plus nějaký metadata k souboru samozřejmě, takže 100 MB nám zhruba nabobtnalo. Nyní se provede CP, kopírování toho souboru z tohoto názvu do stejného adresáře pod jiným názvem. Je to kopírování, takže soubory máme dva, jenže zabírají furt 105 MB a ne nějakých 200 něco, z důvodu, že při kopírování jsme uvedli něco, co funguje výborně na btrfs, a to je, já si to trochu posunu zpátky, a to je ten reflink rovná se always. Pak to máme tady, reflink rovná se always, což znamená, že nekopíruje data, kopíruje pouze metadata. Takže ty dva soubory se chovají, jako kdybychom měli normální kopii, ale ve skutečnosti mají data deduplikovaná. Tak, pokračujeme dál. Nyní se tady provádí to, že se odmontuje, smaže ten velký soubor, vytvoří se znovu a ze začátku se provádí totéž, čili se naplní jeden soubor 100 MB náhodných dat a pak se opět spustí kopírování z 001 na 002, ale už nám tu chybí ten reflink. Tak, a máme dva soubory, skopíroval se a výstupem je využití 209 místo 105 MB, čili ty dva soubory plus jejich metadata plus metadata souborového systému. No a to, co my s tím můžeme udělat, je to, že spustíme na adresáři rekurzivně deduplikaci utilitou, v tomto případě duperemove, a to nám tady spočítala checksumy obou souborů a zjistila, že ty checksumy si odpovídají, takže provedla na identických extendech s tímto ID deduplikaci, respektive požádala btrfs o provedení deduplikace. To se snažilo. Dobře, to dopadlo, kde to máme. A výsledkem je, že doteď jsme měli 209 obsazených megabajtů, po deduplikaci máme 105 megabajtů. Jsou tu oba 100 megabajtové soubory se shodným obsahem, ale zdeduplikovala se data, máme 105 megabajtů. Tak, tolik k deduplikaci na duperemové shrnutí. Reflink rovná se always, kopíruje metadata, data nechává jenom jednou. CP bez reflink rovná se always, kopíruje jak metadata, tak data, jak jsme zvyklí na ext4. A pokud už jsme to udělali, může nám k deduplikaci pomoct, když spustíme nějakou utilitu. Mně se aktuálně v roce 2016 osvědčuje duperemove.
Toť vše, děkuji za pozornost, loučím se příště, krato.cz.